Ahoj, zdravím vás u nového unboxingu. Mám tady dneska takhle tři balíčky. V jednom jsou knížky, v druhém něco dobrýho a ve třetím jaký překvapení na tvoření. Protože když mi se do té Instagramu, tak víte, že už jsem rozbalovala jeden balíček s bavlnkama a takovým příslušenstvím na tvoření. Takže tady dneska mám další balíček z tady tohohle e-shopu, což jsou tvořivé pacičky. Odkaz budete mít určitě dole a tím já totiž začnu. Protože já vůbec nevím, co bude uvnitř a docela dost se na to těším. Jako já mám ráda překvapení. Nikdy se bojím. Vy víte, že já ty reakce jako takové bezprostřední a nikdy nevím, jak budu reagovat zkrátka dobře. Což je na jednu stranu super, jo, ty spontánní reakce, ale na druhou stranu se trošku bojím, že třeba ten druhý může být zklamaný. No, nebudu to obkecávat a jdu se do toho pustit. Tak. Líbí se mi teda, že ten balíček je zabalený už v krabici, která sloužila předtím na něco jiného. Když se využívá balící materiál, protože já využívám taky. A já tohle využiju určitě taky dál. Vidíte to první? Vidíte to první? Tada! Jak to ví? Já jsem se na tohle dívala. No to je skvělý. Tohle je asi ten dáreček. S liškou. A kdo mě sleduje tady, tak víte, že já moc náramky nenosím. Ale to mě teda hrozně potěšilo. Jako hrozně moc jsem chtěla říct, ne hrozně, jakože špatný. Já jsem tak strašně dlouho neměla nic na ruce. No, já hlavně vím, že kdybych si to na té ruce přes ten den nechala, tak Ester náramek roztrhne, protože Martinovi roztrhl náramek. Pravý Martine, ale já moc děkuju. Já se posnažím všechny ty náramky, co mám doma, začít nosit, protože je to fakt velká škoda, že mi to doma jenom leží, ale aspoň se jako na to doma tak jako dívám. Potom je tady ještě taková kartička děkovná. Ahoj Peti, moc děkuji. Děkuji jenom číst. Děkuji Gabi. Tvořivé pacičky. Já moc děkuji Gabi, protože mě v životě nenapadlo, že budu moc otvírat takhle balíček od někoho s bavlnkama. Samozřejmě, co všechno tady uvidíte, tak najdete na tom e-shopu. Ty bavlnky, které teďka tady vidím bokem, tak to jsou nové barvy jedné značky, kterou jsem začala používat. Ona je hodně podobná té, co už jsem používala, jenom prostě je to jináčí značka. Jinak je to vlastně úplně stejný. No, takže potom se určitě podívejte, protože těch barev je už fakt strašně moc. A ty jsou tak fakt jako úplně krásný, já vím, že se nad tím rozpívám, ale chtěla jsem říct, že tam najdete i tady tuhle rolničku. Já jsem teda používala takový ty menší, těch malinkatých hraček. Takže tady tuhle velkou bych třeba mohla někdy použít do nějaké větší hračky, samozřejmě. A pak tady mám takový dvě velký oči, což jsem teda ještě nikdy neviděla. Ani jsem to nikdy neviděla na e-shopu, ale myslím si, že na nějakých hračkách určitě jo. Ale takhle velký. Schválně mi napište do komentářů, jakou hračku byste tady s těmahle očima vyrobili. Mně napadá třeba žirafa, to by mohlo být fajn. Hlavně si myslím, že tady u těchhle očí bylo pěkný udělat takovýto přeháčkovaný víčko. Jako takovýto spadný víčko přes to oko. To mohlo být hodně zajímavý. Takže tady mám ještě nějaký knoflíky jako hvězdičky, tu velkou rovničku. Pak tady vidím další oči a čumáček, nebo ono to vypadá jako srdíčko, ale je to určitě čumáček, zase všechno uvidíte zblízka. A tady tyhle oči jsem taky ještě nikdy na nic nevyužívala, takže to musím taky něco vymyslet. Zase mě můžete dát tip. A ono je to takový zajímavý, protože mně se teda nejvíc úplně popravdě líbí jenom ty černý očička. Och, já zmiteče. Nevím, líbí se mi, jak ty oči jsou prostě takový jak korálky, ale ty těma duhovkama a tady tyhle vypadají taky dobře. Takže asi bylo na čase to někdy vyzkoušet, taky něco jiného, že jo. A potom mám normální očička, ty, o kterých jsem teďka mluvila, což jsou ty celočerný. Ty používám úplně nejraději. A ono je strašně moc průměru. Já už mám doma skoro všechny průměry, ale ty největší teda ne. To jsem ještě jako na nic nikdy nepotřebovala. Tak a teďka tady sáhnu asi po ty největší věci. Což je tady to obří klubko. A já vím, na co to využiju, protože Bichlička dělala šátek. Já jsem ho taky strašně chtěla dělat. Ona se mě právě i Gabča ptala, jestli bych chtěla někdy šátek vytvořit, tak asi proto se mě na to ptala. Vybrala mě tady tuhle krásnou podzimní barvu, nebo já to vnímám jako podzimní barvy, což si myslím, že ten šátek, který jsem teda strašně dlouho chtěla už dělat. A tak když už to mám teďka v ruce, tak mě to konečně popočne k tomu ten šátek vytvořit, takže fakt moc děkuju. A když se na to i dívám, tak to bude fakt krásný. Jako ty barvy, to je fakt pěkný, to je něco pro mě.
se úplně ke mně hodí. Já vím, že tam je další kombinace barev, já jsem se na ně už kdysi dívala, takže určitě vám, když tak dám přímo tady na to odkaz, abyste se na ně mohli podívat, protože si myslím, že ten šátek v létě, aby byl na podzim, je nejlepší začít tvořit, protože to trvá taky dlouho. A taky si myslím, že je fakt super, že něco takového existuje, protože aspoň ten šátek můžete dělat z jedné té příze a nemusíte, já nevím, třeba 4, 5, 6 klubek na ten jeden šátek, což si myslím, že tohle je fakt dobrá vychytávka. A potom už tady mám jenom, nebo jenom, 2, 4, 6, 8 klubíček té příze, o které jsem tady říkala, že už jsem ji používala, což je jeans. Oni jsou dvě značky. Jedna se jmenuje, no oni totiž tu jeans tam měli obě dvě, ale teď se to nějak přejmenovalo. Takže já vám když tak obě dvě dám dolů. A tady tyhle teďka jsem viděla na trhu víc. Přijde mně, že mají i víc barev, ale to teď zase nechci kecat, já v tom až takový velký přehled nemám. Ale mám teda tady tuhle krásnou fialovou. Já se podívám, jestli tady náhodou se nepíše přímo název té barvy. A tady jenom jaký je to číslo. Tak když tak vám to buď nahážu přímo, abyste jako viděli, jaký jsem tady měla, jak vypadají ve skutečnosti, protože ty fotky kolikrát taky můžou malinko zkreslovat. Takže jako vždycky, když tam máte ode mě v opiscích videa ty produkty, které ukazuju, tak to tam bude i takhle v těch číslech. To bude asi úplně nejlepší. No a jinak tady tahle teda vlna se jmenuje přímo vlna HEP, abych tady nemystifikovala. Potom tady mám tady tuhle krásnou hnědou, tady tuhle tmavou ještě nemám. Mám světlejší, takže taky super. Tahle jemná, krásná, růžová. Taky nevím, jako tady z těch barev mám doma, myslím jenom tady tu žlutou, kterou vám hnedka ukážu, tu myslím přímo mám. Takže jako tady je moc pěkná, taková už trošičku do neonové míří, malinko. Potom takovouhle krásnou kaki, nebo já bych řekla, že to je kaki, moc pěkná, ale tak to říkám asi o všech tady, že? Já vím, pardon. A potom takovouhle jenom po porovnání, taková krásná pastelově zelená. Potom takovouhle křiklavější oranžová, což by mohla být dobrá na nějakou vlišku, že? Už bych konečně mohla nějakou vyrobit. A poslední tady nádherná světle modrá. Takže to je všechno. Nejvíc asi nadšená jsem tady z téhle. Možná jsi to i čekala. Takže fakt díky. Ježíš, tady, a je ono takový úplně takový jako měkonký. Děkuji moc. Já vím, že jsem tady poděkovala asi 10krát a ono to ještě tady v tomhle videu uslyšíte, protože ty knížky, které vám budu za chviličku ukazovat, tak mě poslala Zuzka, Bookista. Zuzka, ano, to je tady na YouTube. A já ti fakt Zuzi strašně moc děkuju, hlavně, až uvidíte, co mi to poslala za ty knížky. Tak víte, proč už jsem teďka taková jako... Jo, musela jsem se smát, v jakým balíčku mi to došlo, protože to je, kdyby vyráběla tu krabici přímo na ty knížky. Jako aspoň vidím, že mi ta Zuzka sleduje, protože ví, do čeho jsou teďka zblázněná. A co už jsem přečetla za tento rok v dva díly. Tak teď těch to vyndat, abych to nepoškodila, ale ono to asi půjde. Takže zatím to mám takhle, jo. Ale ono zase ty knížky, jde to hezky. Ty knížky pro mě teďka budou mít úplně takovou jinačí váhu, když je mám od někoho, koho mám ráda. Takže ta-da, zaklínáč a je to tedy 5., 6. a 7. díl. Ona se mě teda ještě ptala právě, jaký mám doma. A ty jo, ty jsou jak kdyby se nečetla. Vždyť jsou jak nový. Takže zaklínač 5, křest ohněm, zaklínač 6, věž vlaštovky. A to je toho docela tlustý, tyjo, paní jezera. Ty obalky se mi strašně tyhle všechny moc líbí, je to hezký, jak to sletěli. No, Zuzi, jako fakt moc děkuju. Já nevím, jestli vám jako víc tady představovat, protože zaklínače už jsem o něm mluvila asi v 5 videích, kdy jsem vlastně ukázala, že jsem si ty knížky pořídila, pak když jsem to četla, i ve vlogu to bylo, takže já si myslím, že to jako nemusím dál popisovat. A se novou knížkou teda to nekončí, on je potom ještě takový ten, nevím, jestli dodatečný díl, nebo jak to mám brát, já jsem už se o tom bavila se strašně moc lidma, jak by se ta série měla přesně číst, ale já to prostě teda čtu tak, jak to napsal. Jo, nebudu se tím prostě dál zaobírat, ale ty první dvě knížky jsou teda povídkový a dál už jsou to normálně jako románové knížky, jako normálně příběh. Takže ten poslední díl mám doma, protože jsem se ho napřed kupovala, že ho budu číst teda jako, teď nevím, jestli třetí nebo čtvrtý, ale budu to nakonec číst, tak jak to prostě napsal, tak jak jsem to dneska říkala. No, takže nemám asi k tomu co víc říct, fakt moc děkuji Zuzi. No a poslední teda, balíček.
je tak trošku švindl na vás, to se teda omlouvám. Ale ono se totiž jedná tady o tenhle balík, který jsme už rozdělali. Je to kvůli tomu teda, že tam je jídlo. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem vám ukazovala tak minulý týden dvě oříškový másla. Tedy úplně jako, jak bych to řekla, na rovinu, kokosový krém, neboli tekuté Raffaello. To jsem dostala od mé kamarádky k narozeninám. Byly to dvě skleničky a asi za 4 dny jsme to snědli. No, nebo za 5 dní. No a přesně v ten den, kdy jsem to dojedla, tak jsem zjistila, že na tom e-shopu jsou slavy a objednala jsem tam další 3. Jedna se e-shop, kde jsem ještě ty másla někdy předtím neochutnávala, tady tohle právě byla první sklenička od té kamarádky Monči, která mi ji dala. A tak mě to zachutnalo, že jsem si říkala, že tam musím fakt ochutnat něco dalšího a tohle byla asi taková nejlepší příležitost. Objednala jsem teda 3, každý je úplně jinačí a každý je aj jinak sladký. Jedná se tady o tuhle značku, oni mají takový hodně barevný ty obaly, myslím Life Like se to čte, doufám, že to říkám dobře. Dostala jsem tam k tomu takhle i samolepku a já jsem to teda zpátky zabalila tak, abyste viděli, jak to v tom balíčku vypadalo. V tom balíčku je teda přibalen takový leták, kde jsou, jsem chtěla říct, instrukce, ale je tady popis, jak vlastně ta jejich firma vznikla, protože je to rodinná firma. Co jsem takhle se dívala, myslím tak, já nevím, jestli všechny, ale snad jo, by měly být vhodný i pro vegany. Dělají jak 100% ořechový krémy, tak míchaný ořechový krémy. A já jsem koupila Life Like Twister, což nejsou jenom míchaný oříškový, ale je k tomu vždycky něco přidaný. Koupila jsem čokoláda banán, čokoláda sušenka a pistácie bílá čokoláda. Což na ten pistácio jsme se nejvíc těšili a za chvilku o nich teda povím víc. Dál tedy byla teda faktura a balí to, prosím, pěkně. Takhle s letákama, takže asi co prostě do toho mají, aby to upevnili, což se mně líbí. To je taky výplň. Tahle tyčinka stala 1 korunu, mohla jsem si to přidat k tomu nákupu, který jsem udělala. Nevím, od kolika tí másel to tam je, jestli třeba od 2 nebo až od těch 3. Ale to teda tady rovnou ochutnám. Já vám řeknu, co tam je. Vegan, není tam palmový olej, přidaný cukr a je to bezlepkový. A jsou tam tedy detle, mandle, kakao, kakaové boby a to je všechno. Je to dobrý, není to moc sladký. Tady tohle je fajn, že když znáte nějak zhruba to složení, tak to vlastně můžete vyrobit doma, protože datlová pasta se dá normálně koupit, je to takový kvádr a nestojí to ani moc. A většina vlastně těch tyčinek té datlové pasty obsluhují docela dost. Takže pokud máte doma třeba nějaký dobrý hnětač nebo dobrýho přítele, který vám to uhněte, protože to je makačka. Když jsem to dělala, tak jsem to mám umřela. Ano, už jsem jedno vyráběla doma. Tak si vlastně fakt jako můžete vyrobit doma a ušetříte. Tady tohle bylo ale fajn, takový fajn bonus, že jsme si mohli i pochutnat, nebo že si můžeme pochutnat ještě na něčem jiným. No a teď teda přijdu k těm máslům. Ty už ochutnávat teda nebudu, protože jak říkám, jsme to nevydrželi a už jsme se do nich pustili. To ale trochu může Michal. On to chtěl ochutnat. Přiznej se. Řekni, že jo. Michale, tvoje sluchátka, řekni, že jo. Donutil jsi mi to otevřít? Určitě. Tak tady tohle je zrovna to cookies twister, což je 300 gramový balení, kde je 35% pražených lískových ořechů, pražených arašídů je tam taky 35%, 20% čokolády 70% a to je vše. Má to teda nejmíň sacharidu na 100 gramů, což je 22,3, ty ostatní už jsou teda o dost sladčí a když jsem je ochutnávala po sobě, tak to jde poznat. Já jsem teda byla malinkato zklamaná, protože jsem si myslela, že to bude mít příchuť sušenek, ale oni jsou v tom takový křupinky. Voní moc pěkně. Taky jsem tady díky tomuhle složení zjistila, že moc nemusím mletý lískový oříšky, že mi to přijde takový nahořklý. Nebo mně přijde, že ta nahořká složka je v tom určitě ten lískový ořech, protože normálně tady tu 80% čokoládu mám ráda. Můžete mě třeba schválně napsat, jestli to taky tak máte. Ale ono vůbec není špatný, jak říkám, je to nejméně sladší varianta, co tady v tomhle balíčku je. A mě to vyhovuje, protože třeba to pistáciový, na který jsme se těšili úplně nejvíc, což teda teďka rozbalím, je teda fakt droga, je to strašně dobrý, ale ono vám stačí, abyste si dali lžičku, protože je to strašně sytý a je to docela sladký, protože v tom je ta bílá čokoláda. Tady tohle má teda v sobě na 300 gramů
80% pražených pistácí. Proto je to asi tak hutný a sytý, protože těch oříšků je tam fakt jako velký množství. A má to právě 30,7 gramů sacharidů na těch 100 gramů, jak už jsem tady předtím říkala. Ono, jo, nebudeme se bavit o dalších, já vždycky mluvím hlavně o těch cukrech, protože je jasný, že to je tučný. Schválně? No tohle je ještě víc tučný než toto. Mě jenom strašně zajímalo, jak ty pistáci takhle namletý budou chutnat. Protože jsem si říkala, tyjo, teď my si pistáci jako jenom výjimečně, protože to je docela drahý, solený hlavně, to já mám ráda, vím, že v Lidlu mají i nesolený, což jsme si několikrát přehmátli. A pak jsme tak jako hořce plakali tady, že máme doma natural, ale taky jsme samozřejmě snědli. Takže jsem byla zvědavá na to, jak tady tohle bude. Je to moc dobrý, ale jak říkám, fakt se lžička, což teda jako nevadí, aspoň nám to díl vydrží. A potom teda to obsahuje 15% bílé čokolády, no to je všechno. Jo, vanilka z Madagaskaru tady ještě je. A 4% olivového oleje, což mě docela překvapilo, protože tady tohle máslo v ledničce tuhlo docela dlouho, všichni už byly stuhlí během pár hodin a tohle bylo furt tekutý. Tak jsem byla docela překvapená. A poslední tady mám teda to, co jsem už říkala taky, což je banán a čokoláda. A tady jsou teda ty banány sušený mrazem, který tam jsou teda jenom 5%. A já jsem si to četla, že jo, není to nějak málo, ale není. Ono, protože ty banány jsou vlastně lehký, takže těch 5% je dostačující. A je to tedy 60% praženého kešu a potom 35% čokolády zase 70%. Tohle mi teda vyhovuje. Je, teď se to jenom vysypalo, protože jsme se do tom asi jeden hrabali a neuhladili jsme to. Což já to mám ráda vždycky zachlazený. No, nevadí. Voní to hnedka po banánech. Já jsem si teda představovala úplně jak banánky v čokoládě, ale ono tomu úplně tak není. A hnedka, jak jsem to ochutnala, tak jsem věděla, že tam nejsou pomletý, obyčejný, sušený banány, ale právě tím mrazem, protože ono mi přijde, že to jde hnedka poznat. Oni mají takovou úplně jinačí chuť, než ty sušený, jako ty, co známe odmala. Takže to jsou tady ty tři másla. Já doufám, že to teďka na vás nebylo až moc informací podrobných a tak, ale já jsem si říkala, že to složení tady číst bude asi úplně nejlepší, aby se pochopili, co tam obsahuje. Jinak tady to poznat, že teda je to cashew máslo, protože je to takový jemnější. A to mě teda vyhovuje víc než ty lískový oříšky. A úplně kdybych měla říct, jako co mě nejvíc chutná, tak je asi to banánový. To pistácivý je na mě až moc takový. Oni ty pistácie sami o sobě jsou takový fakt hodně výrazný a aromatický. Já nevím, jestli to tady úplně přímo vystihnu správně, ale přijde mi, že jo. U mě teda asi nejvíc zatím pořád vede karamelový máslo od Mama do Myša. Protože ono teda jako co si bude, ono je sladký, takže ono taky je jako svoje. Ale tady tohle mě příjemně překvapilo a potom ještě jsem si teďka vlastně vzpomněla, že když jsem tady už jednou rozbalovala tady tyhle arašidový másla v unboxingu, tak jsem tam měla od Big Boye takový to jako žádný přidaný cukr a jenom bílá čokoláda s arašídama, tak to bylo moc dobrý, to vám taky musím doporučit. Jestli na to nezapomenu, doufám, že ne, tak vám to taky dám dole. I když to nebylo v tomhle videu. Tak jo, tohle je asi všechno. A já moc děkuji za doplnění zásob, co se týče háčkování a za knížky Zuzi, protože já se toho fakt strašně moc vážím. Jo, jako tady na tyhle věci já nikdy nezapomenu, jsem za to fakt vděčná a uvědomuji si, že je to díky tomu, že natáčím, protože bych třeba ani Zuzku nemusela potkat, poznat a ani bych nemusela navázat tady tu spolupráci, což je to se týče těch tvořivých paciček. Takže moc, moc děkuju. Mějte se krásně. Jestli jsem vás třeba k něčemu inspirovala teď tímhle videem, tak mi dejte vědět. Pokud máte nějaké tipy tady těmhle věcem, co jsem vám ukázala, tak mi taky dejte vědět. A to je asi všechno. Ahoj. Rozárka tam. Neskutečně. Toho drkneš. Můžu začít? No, můžeš. Ahoj, zdravím. No, osvětlovat. No. Můžu, jo? Jdete na e-shopu, což je. Nevím, kolik těch másel tam jste koupit, abyste měli dárek k tomu zdarma. Dárek zdarma, ono se většinou spočítá, že dárek je zdarma, že? Stála 1 korunu. Můžeš to vyprnout a zaprnout, jedu dál. Míšo? Jsi tam? Míšo?